Dámy a pánové, Tim Kožuchov, ty jsi tím byl na demonstraci pana Rajchla. Ty jsi šel na tu demonstraci s tímhle s tím stánkem, kde bylo napsané Ruská federace je teroristický stát a diskutoval jsi na tohle to téma s lidma. Mm -hmm. a, a, bylo žiješ. to super. Hele, žiju. Jsem a... otevřený kámo. Bylo to skvělé. A musím říct, že teda až jsem, jako měl jsem na to hodně očekávání, moje mamka mě jako už teda pokřtila a řekla, že doufá, že budu v pořádku, s tím, že už počítala, že umřu. A nakonec to bylo úplně jiný, než jsem čekal. Za prvé, a to tě možná překvapí, policie byla super. Jako, no oni bývají profíce. Ale to bylo, jako, já jsem zvyknutý z amerických médií, že vždycky všechno do to, do kakaj. A tady se chovali strašně slušně. A nikdy nevyvolávali žádný konflikt, a naopak se jako oddělovali. byli připraveni jak techniku, tak i antikonfliktní tým. věděli, že tam budeme. A hlavně teda ta nejzajímavější věc je, že lidi, kteří to organizovali, se jmenují NAFO, Můžete je najít na Twitteru všude. Nafo? Je to prostě... Ja in... Nafo. Nafo. Je to na i mezinárodní komunita Ne, že lidí. se jmenují Nafo, jakože... Ne, je to N-A-F-O. Nafo. <laughs> a, dobrý, dobrý. <laughs> uh, tak každopádně, takhle se jmenují. A oni organizují podobné eventy. A konkrétně česká skupina se jmenuje Illumikaty. A to jsou ti, kteří brání tu ukrajinskou vlajku na... Uh, národním divadle za Václavákem. Uhum, a mě tam vždycky uhum, sestavují. Uhum, uhum. Reichl, Reichl si řekl, že mu vadí, že když jsou fotky té demonstrace, tak vždycky v pozadí je obrovské množství lidí s ukrajinskýma vlajkama. Jemu to ne, vadilo jasně. na těch fotkách. Ne, Takže napsal policii a řekl, že si zamlouvá celý Václavák, včetně schodů do Národního muzea. Což nesmí. Ne? Může. Může? Takže se tomu to spodařilo. A Ilumikaty a NAFO byli informovaný o tom, Počkej, že. Počkej, a promiň jenom, jak to funguje, ty si řekneš. Jak, je, hele, když já si hele, řeknu, a chci udělat sraz diváků s Tandašou a chci. No, sraz. Demonstraci diváků s show a, a, chci zablokovat celý Václavák, tak mi měho... ho... Přesně tak. Já ti to normálně můžu ukázat, který formulář má vyplnit. Je to otázka v pěti minut. Já jsem to, přeci, já jsem to taky, že ho dělal. A co když tam přijde třeba jenom deset lidí? Jo, tak to je v pohodě. Takže zablokují celý Václavák s lidem? To je dobost ne. Já, já ti říkám, já vím, jak to funguje. jako Oni no, to je o tom, že oni s no s tebou musíš... spojí. No, tak to. Co se stane je? Pokud je to nějaká velká akce, no. tak se s tebou spojí město. Ty máš, ty to musíš nahlásit minimálně pět dní před začátkem. Takže mě třeba volali a ptali se, uh, bude pršet, jak to budete mít, jak, kdy máme tam posílat policii a tak stánku. dále. Kvůli tomu stánku. Ne tomu, který vidíš tady na fotce, Jasně. ale volali mi, když jsem dělal stánky Change my mind svoje vlastní. Okay. A to se s tebou prostě policie domluví, kterou část vezmeš. A Reichl, co dělá, je, že on vždycky říká, že na Václavák přijde minimálně 100 tisíc lidí. Jasne. To je jeho prostě klasická funkční jasne, strategie. Jasne. Jednou uvedl 30 tisíc. Jednou uvedl 30. 300 tisíc. 300 000. Jednou uvedl. A tohle, to, když on udělá, tak policie potom se s ním komunikuje, domlouvá se nějaký rozpočty a tak dále. A potom si teda řeknou, že tahle cestu zablokujeme, tohle budeme mít tam, tady postavíme policii. A oni hlavně na to udělají budget, respektive ty musíš mít nějaký policajty, kteří jsou na stanici mm, mm, mm. a někteří jdou na to místo. Mm. No a teď si představ, že ty máš demonstraci, kam přišlo nakonec kolik, 15 tisíc lidí? A mm. oni no tam poslali Tvrdí 40 batalionů. No. no málo jich tam bylo každopádně. A, a oni teda tam museli dát policii především kvůli nám. Protože my jsme zjistili, že je v, čes v českém zákoně díra. A to je, že petiční zákon je nadřazený zákonu o demonstracích. A, Takže ty když si uděláš petiční stánek na demonstraci, tak to, že si zamluvíš nějakou, nějaký místo, je úplně irrelevantní. Prostě policie tě tam nemůže vyhodit, když máš peteční stánek. Takže vy jste si udělali petiční stánek? My jsme si udělali petiční stánek. Tak koukám, že to je nad muzeem, máte tam LGBT, ukrajinskou, americkou, evropskou wow! A po, pozor, pozor, to není americká, to je americká vlajka s libertariánskou vlajkou Don't tread On Me. OK. No, a vlajka NATO tam volála, byla tam i česká vlajka zprava, ale není tam vidět. Mm -hmm. A tak. No, a vypadáš jako docela veselé. Já jsem byl úplně na spokojený. to, spokojený. Na to, vypsali parlamentní listy. Bylo to, úplně v, jako bylo to úplně v čilu, <laughs> nic se nestalo, jeden týpek na nás vyjel pivo, to bylo trošku nepříjemný. A... Uh... No počkej, uh, mě uh -huh. zajímá, tak na té demonstraci, uh, ty jsi tam byl od začátku? Přesně tak, my jsme tam dokonce 4 uh, hodiny předtím. Kolik tam bylo pocitově lidí? 15, to byl můj pocit. Jo? za 15, většina lidí, se kterými jsem se bavil, to typovala do 20 a fakt si myslím, že to bylo do 20. Tam, tam jde o to, jestli jako se lidi mačkali, ne. jestli tam bylo tolik lidí, že se mačkali. Záleží, a kde. Že se, no, po, po celé ploše Václaváku. Jde ne. Proč? Aby tam bylo těch 100 tisíc, o kterých Reichem mluví, tak by musel být celý Václavák až dolů, plný ne. lidí, Ketáž. co se takhle mačkají. Ne. To je zajímavý, jsou na to výpočty, které dělali v Reflexu a zjistili, že kompletně přeplněný Václavák je 75-80 až 80 tisíc lidí, pokud tři lidi jsou na metru čtverečním. Mm -hmm. Metr čtvereční, tři lidi, zahrne, přesně jak ty říkáš, velmi jako na sebe, mm -hmm. teda záleží, jestli jsem to já, nebo je to Xaver jeden, ale když to tak nějak vezmeme, tak je to prostě metr čtvereční, a pokud nejsou okupovány okolní ulice, a všechny možný třeba lidi se postaví na zeleň, tak je to 80 tisíc. Hrozně moc novin má tendenci to přehánět a říkat, že 100 tisíc to je okay. to je blbost. Jako, fakt nevejde, jsou tam ty lidi. A když otevřeš nějaký snímky rychlové demonstrace ze zhora, tak zjistíš, že fakt jako těsně po začátku Václaváku to začne strašně rychle řídnout. Jako uh, tady, ale jo, tady... Dej doleva, dej Doleva, ještě jednu fotku. Jo, Tady máš krásně tu fotku. Takže tady, ale, jak vidíš ten přechod na pravo, ten první přechod na pravo. No. Za to už za tím žlutým autem. Jo, no, díky, díky se znamená. já to prostě. Aha. No. Máš žlutý auto a napravo máš přechod. Pod, Počkej, pod... tady tohle z toho jezdí tramvaj, ne? Tady jezdí tramvaj, přesně tak. To je tady polovina je nikdo Václaváku. Nikdo to je polovina Václaváku, tam už nikdo není. Už nikdo není. A teď si... Takže to je minimálně půlka z těch... Já jsem teda četl 100 tisíc, že je maximum. No jo? je to 85 je to tisíc. Mm -hmm. Tak dejme tomu, tak minimálně toto znamená, že tam nebylo víc jak 40 tisíc. Přesně tak. Jo? A teď konc. Od toho žlutého auta, to je povězme, toho, toho. povězme tady, tady je to začíná hostnout. Jasně. Jo? Ale do toho modrýho banneru uprostřed, dal, víš, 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 tady. Do tohoto modrýho banneru je to fakt namačkaný. Jasně. A od modrýho k žlutýmu je to takový středně a potom už to řídne fakt hodně. Ono to jde hezky vidět. Napravo od toho modrýho banneru uprostřed, nebo toho jejich něčeho, mm -hmm. nahoře, tady, tady, tak napravo jde vidět dokonce přechod. Tam nejsou lidi. Napravo nejsou lidi. Přechod. Tady, toto. Vidíš, jo. Ten důvod, proč tam nejsou lidi, je proto, že tam není akustika dobře slyšet. To znamená, že jo. to je moc daleko od těch prvních uh, křiků, takže proto všichni jdou za, až za něj uhum. a tam už začíná housnout až k tomu žlutému autu, plus uhum. minus. Uhum. A, a ty když vlastně vezme, že tam fakt jsou ostrůvky lidí, kteří, kde nikdo ne nestojí a všechno je v pohodě, tak to prostě pod těch 30 tisíc bude, no. Teda na svém webu píše, že tam bylo 101 662. To je úplná blbost. Ty vole, to je, to je úplná po, počí počítal jako jo, ještě to 662, celých pět mi tam chybí, vole. A... Nebo to je 101,662, to by bylo víc blíž, to by bylo, actually, to by nejronicko by bylo blíž k tomu reálnému číslu. <laughs> A dává tady tuhle tu fotku, která je dost manipulativní, protože je, je to nízký pohled, dlouhý Přesně tak. Tohle je fakt jako zapotřebí pochopit, že kdykoliv fotíte, ne úplně ze zhora, ale z v kolmýho pohledu, tak potom ty fotky, nebo ty, jak ne fotky, a ty vlajky a lidi se začnou slívat pocitově, hlavně na těch fotografiích, a člověku přijde, že to je zahuštěný až po ty tramvaje, ale fakt není, je to hrozně jednoduchý projít, všechno je klidný, mhm. lidi sedí na lavičkách, čilují. No tak to máme kolik ty lidí, takže to jako by prostě víme, že že Reichle jako pěkně kecal, jo. No, ježíš Maria, a... samozřejmě. A teďka, uh, co tam bylo za lidi? Ale to je Dan Vavra v těch brýlech, ne? <laughs> Dan tam byl, jo? Ne, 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 ne. Ty vole. Co tam bylo za lidi? No, my jsme stáli nahoře, nám policie zakázala chodit s banery a s vlajkami dolů v rámci antikonfliktního týmu. Jo? A oni tě normálně vyhodí z toho davu, pokud máš ukrajinskou vlajku, nebo cokoliv jiného. A tam to je prostě bod, kdy svoboda slova končí a to je antikonfliktní zařízení na To dává smysl. Aha. A nahoru k nám mohli chodit lidi, policie normálně pouštěla. A teď to bylo fakt jako 50 na 50, buď strašně opilí a hrozně smradlaví lidi. A myslím to ne jako urážku, ale úplně seriózně. Ty lidi smrdili braníkem jako strašně to bylo nepříjemný, uh, protože někteří lidé tam prostě přišli se vožrat. A to, já to ne, jako kritiku těch lidí, ono to prostě bylo fakt, jako všichni se Ale počkej, že, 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 tam, že tam, bylo pár vožralů, tak to nic neznamená. No, 50% lidí, kteří k nám chodili, tak já jsem si musel jako trošku dávat odstup, protože to, jsem to nezvládal. Jo, takhle. A samozřejmě je možný, že lidi, kteří nesmrdili, tak stáli a poslouchali pana Reichla, mm -hmm. ale z těch lidí, co prošli okolo nás, to budou stovky. Hmm. Jako stovky lidí procházeli, debatovali, diskutovali, křičeli, tak 50% lidí... Prostě že po pocitově ti prostě přišlo, že tam bylo hodně opilých lidí. Ano. Je to pocit, nemám na to data, jenom říkám, že jako člověk, který tam stál, tak to bylo fakt problém. A, a potom těch 50% bylo strašně příjemných. Prostě hmm. hrozně moc lidí přišlo a normálně se ptalo, co si o tom myslíte. A, pak někteří lidi se ptali, nebo tak začali trošku provokativně, že proč to tu, proč tu provokujete? A potom navázali úplně klidnou dialog. Někteří se ptali, proč to mám napsaný, že Rusko je teroristický stát a nemám tam napsaný že Amerika je teroristický stát Jasne. a mysleli to dobře. Jako, fakt to bylo, proč to tam nemáte napsaný. Mm. A s některými lidmi jsem natočil třeba 20minutový rozhovor. Byli hrozně klidní. A někteří lidi tam prostě jenom přišli zahajlovat si. Mm, takže mm, takže mm, tak, mm, no. mm. Zahajlovat, takže nějak, takže je to to, co tady říkal pan X doležal na streamu, že vlastně ta Třeba nacistická česká scéna se přelila i do těch demonstrací. Je taková, <coughs> že je to vlastně, že na ty demonstrace chodí mix lidí. Ano. Chodí tam jak jako vlastně, tak tam asi budou chodit různí jako i rasisti a tak dále. A, ale asi mezi nima tam chodí i ta nasraná babička 70 let, která jo, jo. má ten nízký důchod a vlastně jo. chce si zaprotestovat. A, jo, a bylo tam jako hrozně moc klidných lidí, byli tam třeba mladí. Takže byl tam klučina, který za mnou přišel a řekl: Já vydělávám 30 tisíc a nevím, jak to budu zvládat v životě, když všechno stoupá, energie stoupají, vypadal na 25-30 možná. Mm -hmm. Byl tam pán, který já byl. Dělá za práce? Neřekl mi to, nebo nepamatuju si to. Pak tam byl nějaký pán, který říkal, že chodí do kostela posledních 50 let každou neděli a nikdy nepije, nikdy nic neudělal špatně, tak proč teď konc musí být trestaný vládou? Je opět velmi vyčilený pán. Takže jako nedá se úplně generalizovat. Jediný, co můžu říct, je teda prostě někteří lidi byli hrozně otravní. No. Uh -huh. A je to. A na co teda oni jsou jako naštvaní? Jak, jak byste to pojmenoval? Tak Byla ta demonstrace proti vládě. ty minulý ano, se jmenovali proti bídě. Přesně tak. tak. Bída už jako není téma. Bída je stále téma a je to vlastně spojený v tom, že bída rovná se vláda, protože oni říkají, že vláda způsobila bídu, takže když demonstruju proti vládě, demonstruju proti bídě. Okay. To je jejich logika. Okay. A potom to bylo přesně o tom, že někteří lidi tam přišli za náma s tím, že se reálně zeptali, proč tu máme stánek, který říká, Rusko je teroristický stát, když ta demonstrace není o Rusku. A to je úplně legitimní otázka. A já jsem jim navždy, kdy na to odpovídal. Pokud jste fanoušci Ruska, tenhle stánek není pro vás, užívejte si demonstraci při den. A oni, že aha, tak jo. Okay. A potom někdy tam přišli a říkali, že rusko je skvělý. Mm. A teď to bylo přesně o tom, že nedá se takhle velká skupina lidí generalizovat, a někteří byli pro ruští, někteří byli proti fialovští jenom, ale převažovali tam takový ty, jak to říct, Antizápadní pohledy bych to nazval. Mm. Takže valná většina diskuzí stejně skončila u toho, že Západ je zdegenerovaný LGBT komunitou, Západ je takovej makovej, vyprovokoval Rusko, byl nejčastější názor teda. Že Západ vyprovokoval Rusko, což je ale vlastně jakoby citace ruský propagandy je jednak jedné. No jasně, jasně. jasně. Ale, a pozor, jako existuje několik profesorů politologie, který jsem viděl na internetu, kteří říkají, že to je pravda, a teď je to dlouhodobá otázka, i když to není mainstreamový názor mezi mm. akademiky. Mm. Ale byli tam lidi, kteří tomu rozuměli a měli nějaký data. Uh -huh. Někteří teda kecali úplný blbosti teda, uh -huh. že třeba klasická teorie, ukrajinská armáda vyvražďovala Rusy nebo ruský jeho odvolující lidi na Donbasu. My jsme si reálně na tenhle jsme připravovali a zjistili jsme, že to je jako úplná blbost. Uh -huh. Ale to zkus vysvětlit člověku během demonstrace, který na tebe křičí, ty křičíš na něj, to bylo uh -huh. docela těžké. No. Uh -huh ty říkáš, že to téma, ta demonstrace nebylo Rusko. Ne. To říká i pan Reichel. Přesně bený. tak. A, ale byla to pravda, a že tam nebyly ani teda ruský vlajky tentokrát? Byla tam jedna. jedna toho, ruská vlajka, okay. Normálně jako v Davu. No, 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 no. Jo. A normálně fungovala. Ne, ne, prostě. ne, normálně na Twitteru je videoklip tý paní, jak tam tančí s ruskou vlajkou. No, okay. a, ale na minulých demonstracích jich, jich prý bylo víc. Mnohem víc. Oni, jim o dopředu řekli, aby si nenosili ruský vlajky sebou, Uh, myslím, že to byl nějaký status. A taky a asi my... svastiky, ne? Tak, ale... no samozřejmě, <laughs> ale tak jeden týpek s Wagnerovcema tam přišel, že Když máš demonstraci, na které musíš lidi prosit, aby se nebrali svastiky, volá ruský like. Ale pozor, ono tohle je docela běžný na jakoukoliv demonstraci, takže třeba, já nevím, jak to řeší pražský Pride, ale vím, že když se organizují pridey v takových víc konzervativních oblastech, tak se jim třeba říká neberte latex. Je, že prostě dávejte se na to pozor, protože nechceme mít špatný public image. Uh -huh. A ty těmi, lidem to asi nezakážeš, protože nechceš být zlí na svou vlastní komunitu, uh -huh. nech to LGBT nebo foliče Reichla, uh -huh. ale třeba jim prostě napíšeš ten status, prosím, zamyslete se nad tím, ono to není tak dobrý. No takže funguje tam nějak, nějak prostě nějaký to požádali. Uh, prosím tě, co spíkři? No speakery. A stage, Co se říkalo na stage a, a jaký tam byly požadavky a tak? My jsme to neslyšeli. Ty basy směřovaly druhým směrem, my jsme neměli sobě menší tušení. jediný, co jsme dělali, je, že jsme si občas scrollovali ten uh, obrovský thread Martina… Jak se jmenuje? Bartkovského mm -hmm. A speakři, kteří tam tam máte, že byli, tak to byl Dostal, uh, Reichl, Hampolová tam přišla, pak nějaký levicový lidi z takových těch ČSSD, KSČM, a potom teda největší nebo nejzajímavější pot Taková ta stará poctivá levice. No, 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 přesně. A potom tam teda přišli nějací R Ruda. lidi z Ano. To bylo to nejzajímavější. Lidi z Ano. Lidi z Ano tam přišli. A já mám... Takže jako lidi od Babiše tam byli. Politici a političky. A Reichel je přivítal a to bylo podle mě zajímavý, protože to může to je dost sus. Mít... Je to sus, protože co se stalo je, že Reichel přišel a měl ten proslov, on no, měl myslím dvakrát dokonce, a on během jednoho z nich řekl, Víme, že v Davu jsou politici a političky. Ano, my vás vítáme a děkuji, že jste se spojili s námi proti vládě. Jo, a ono to jako z jeho marketingového smysl, jako pohledu dává smysl. To znamená, že ty chceš ukázat, že ta demonstrace je protivládní a pojďme se všichni spojit proti té vládě. Na druhou stranu je pravda, že ano, mu krade voliče a podporovatele. Mm -hmm. a, a já teď nevím, jestli on si to uvědomuje, nebo ne. To je fakt jako otázka, ne na mě. No tak on se teďka spojuje s větším, takže on jako pro ně je to dobrý. No ale ano, s ním spojovat jako nebude, že jo. Oni nemají důvod s ním do koalice nebo do nějaký předvolební no, a vy koalice. Teď, když tam přišli, tak jo. No, oni tam přišli ne na stage, oni tam přišli čilovat. To no, jo, ale že jako z pohledu rychle ano, ano, ano. dává smysl marketingový to zmiňovat. Ano, ano, protože určitě, určitě, ano, je určitě. pořád mnohem větší než oni. Takže i když jsou tam přesuny těch voličů, tak oni z ano jsou schopni vysát víc ano, lidi, to než kolik se bere anomů. Přesně tak. A ta, je, ta je. finální rovnice na konci je pro rychle plusová. Poměr. Ale je zajímavý, že třeba v ostatních zemích, ale i historicky v Česku, když až doleva, ještě hezká fotka. To, cože? Když dáš dvě fotky doleva, no. tak tohle, ten chlapec na levo, to je ten, který tam kempuje už 120-110 dní před uh, úřadem vlády. Ten mm. jak, tam má ten spediční stánek. Takže už tam ta scéna se zbíhá, takže jsme dokonce poznávali docela dost obličejů a věděli jsme, kdo je kdo. Mm. A policie hlavně věděla, kdo je provokatér a kdo ne. Tenhle típek úplně v pohodě, protože vždycky si s námi a jenom dělá <laughs> divné vtipky ale přesně dokážeš jako rozpoznat, kdo bude diskutovat, jakým způsobem podle toho, jak k tobě přijde a jak gestikuluje. To bylo to docela jako jednoduché. Uh -huh. Když se s těma lidma diskutovalo, tak podařilo se ti některé z těch lidí přemluvit. A on přišel s tím, že nemáme směřovat k západu, protože západ je zdegenerovaný LGBT ideologií. A teďka nějaký drsný storky, Dál ti tam někdo přes hubu nebo co Já jsem si zaplatil normálně vlastní ochranku. Ty jsi ochranku? No, jedna situace byla fakt teda drsná. Oni šli po magistrále doleva. Policie nás takhle oklopila. Zabiju tě, ty hajzle. Moje teorie, vláda prostě teď čeká na poslední půl rok před volbami a pak začne. Fakt? Ne, Ty vole. Vynášíme tady... To k TV si před